Ahoj, zdravím vás u dnešního tutoriálu, jak si udělat study design na YouTube. Určitě vás to taky všechny štve, takže vám k tomu poradím. Jako první si skopírujete popisek videa, je tam takový text, no, snad se trefíte. Pak otevřete Google Chrome, jdete na YouTube, kliknete pravým tlačítkem a dáte zkontrolovat prvek. Máte tam záložky Elements, Resource a tak dále. Kliknete na konzole, skopírujete okopírovaný popisek, zmačknete Enter, zavřete a dáte obnovit stránku. Měli byste mít zase starý design YouTube, který se vám tak strašně líbil a fungoval. To je ode mě pro dnešek všechno. Přeju hodně štěstí, aby se vám to povedlo. Mrázek.